Současná aktualizace územního plánu, tak jak byla navržena, tak naprosto odporuje tomu, co bylo projednáváno třeba konkrétně zde na Lešínské radnici, kdy nebylo respektováno ani jedno doporučení. Osobně si myslím, že to je špatný přístup, protože v rámci subsidiarity, kdy skutečně se snažíme na tom nejnižším stupni projednat ty nejzásadnější věci, které skutečně budou do budoucna ovlivňovat životy občanů Líšněn, tak se domnívám, že třeba tento názor respektovat, což v poslední době potvrzují i nálezy soudů, které říkají, že je třeba respektovat právě názory občanů, kteří v daném okolí žijí. Dalším průmovým rozhodnutím, které v poslední době otřáslo, bych řekl, developery, je to, že nově se index podlahových ploch bude upravovat se souhlasem občanů, respektive nejvyšší správní soud řekl, že tento parametr musí být přezkoumatelný ve správním řízení, kterého se samozřejmě můžou účastnit jak městské části, tak občané. Což si myslím, že je dalším správným krokem, abychom vůbec jako samospráva mohli vykonávat svoji činnost a mohli rozhodovat skutečně v zájmu občanů a na té nejnižší úrovni. Pokud magistrát města Brna chce po místních samosprávách, aby konkrétní změny projednali a ty tak učiní, a to veřejným slyšením nebo na zastupitelstvech, věnují tomu určitý penzum času, dojdou ke kompromisu, který může být přijatelný a je přijatelný pro většinu místních politiků a i občanů, tak se domnívám, že by magistrát města Brna toto stanovisko měl respektovat a neměl by ho brát jako jedno z mnoha, s kterým se nebude ani zabývat. Současná aktualizace územního plánu města Brna, která se týká Líšně, tak bohužel nerespektovala názory samosprávy ani v jednom bodu a vypořádala se s ním tak, že si vlastně město Brno, respektive OUPR, navrhuje změny podle svého. V tuto chvíli to nepovažuji za zásadní problém, protože podle zásad územního plánování kraje, respektive odboru životního prostředí, byly změny odůvodněny nedostatečně a tudíž z mého pohledu jsou v tuto chvíli neplatné.